Tak, už jsem tady, měl jsem vypnutý mikrofon, všem se omlouvám. To se stává. Tak, mluvím tady do zdi akorát maximálně. Ale zdí neprocházím, zatím ještě nejsme v říši duchů, takže zdravím všechny, zdravím tebe Martine i tebe VK, zároveň všechny naše posluchače, přeju vám krásný páteční večer, jsme rádi, že jste k nám pozdě, ale přeci připojili, takže to nebudu zdržovat a pozdravím zároveň pana VK. VK, ahoj. Ale Vítku, já Martina, já vás zdravím. Dneska se do toho pustíme hned z čerstva, protože zase začínáme trochu později. Takže já vás zdravím u dnešního vysílání. Doufám, že se vám to bude líbit. Přineseme zase nové aktuální informace. Zase to nebude moc zrovna pozitivní, ale vy už jste na to zvyklí, takže vy to takzvaně dáte. Takže já vám přeji krásný poslech. Začneme hned prvním tématem a v rámci našich sousedských vztahů se Slovenskou republikou, protože jak známo, naše pětidemolice rozjede, co může. Místo slova rozjede si nahraďte to slovo, které tam pasuje mnohem lépe, ale to samozřejmě nemůžeme prezentovat takto. Takže začneme prvním tématem. Slovenský premiér oznámil, že Fialův režim odkládá jednání vlád obou zemí na neurčito. Podle informací jde o odvetu Prahy za schůzku slovenského ministra zahraničí se Sergejem Lavrovem v Turecku minulý víkend. O čem se jednalo na diplomatickém fóru ve městě Antalya? O míru na Ukrajině. Fialova vláda byla zahájena ruskou generální prokuraturou, která vyšetřuje toky peněz a zbraní přes Česko a české kampeličky na Ukrajinu. Takže po Fialově v uvozovkách kampeličce tu evidentně máme obří toky peněz, možná tím bychom mohli začít a potom přejdeme plynule k těm československým vztahům a v podstatě přes Českou republiku proudí obří toky zbraní a samozřejmě peněz, což v podstatě byla špičkou ledovce právě ta v úzovkách Fialova kampelička v rámci té kauzy, která proběhla. Ano, je to mnohem závažnější, protože ruská generální prokuratura má informace již od zajatých ukrajinských vojáků, kteří vlastně vypovídají skoro, to se nedá zkrátka utajit a došlo k zajetí skupiny ukrajinských vojáků již před tedy několika dny a oni potvrdili, že byli před několika týdny a měsíci rozmístěni nebo rozmístěni s raketovým komplexem Vampír na hranicích s Ruskem, na hranicích vlastně nedaleko Belgorodu a ostřelovali vlastně Belgorod, ale o to nejde, to je samozřejmě už veřejně známé, že český raketomet a české raketomety Vampír, že jsou používány k ostřelování civilních cílů v Rusku, ale je tam jiná věc, jiný problém. Ruská generální prokuratura zjistila, že Česká republika podle ukrajinských vojáků, podle tvrzení ukrajinských zajatých vojáků, je jediná země z celé západní aliance, která umožňuje ukrajinským vojákům používat dodané zbraně bez jakéhokoliv omezení takzvaného ROWI a TOWI. A to jsou doktríny použití, to první je operačně taktická, takzvaná combat doktrína a to druhý je taktická doktrína. To znamená, co se bude dělat a jak se to bude dělat a s čím se to bude dělat. Tyhle ty dvě doktríny zkrátka určují, na co mohou Ukrajinci používat dodané zbraně a na co nesmí. Američané, Francouzi, Britové, ti všichni zakázali Ukrajincům používat raketomety, rakety, salvové raketomety, raketové systémy, komplexy, dělostřelecké hůvnice proti cílům uvnitř kontinentálního Ruska. Co to je kontinentální Rusko? No, takový terminus technicus. Kontinentální Rusko, tím se myslí původní Rusko. Původní Rusko, to znamená bez těch připojených oblastí, jako je Doněck a jako je oblast Donbasu a Luhansku a Záporoží a Chersonu a Krymu. Tak to se myslí uvnitř původního Ruska. A proto Ukrajinci nepoužívají raketomety HIMARS proti cílům v Belgorodu. Proto nestřílí z francouzských houfnic César na cíle v Belgorodu, v ruském městě. Proto tyto útoky provádějí jenom dvěma způsoby. Buď drony,
které si sami postaví Ukrajinci, různě zbastlí z těch součástek, které někde seženou pomocí dronů, anebo pomocí českých raketometů. Česká republika je jediná země, která Ukrajincům umožňuje používat dodané zbraně k teroristickým útokům a tím je podezřelá vláda České republiky z mezinárodní podpory terorismu. Česká vláda byla zahájena ruskou generální prokuraturou. Konečně. Já říkám konečně. A samozřejmě, že teď je otázka, jak daleko to bude postupovat. Jestli Rusové si vyžádají některé podezřelé z vlády České republiky, aby byli dopraveni do Ruska před soud. To je asi velmi málo pravděpodobné. Dá se očekat. Velmi málo pravděpodobné. Stejně jako jsou vydány zatykače na ruské generály a zatykač na Vladimira Putina u Mezinárodního trestního soudu. To je vzájemné. Jo? Dá se říct, to je vzájemné. Ani Rusové nikdy nevydají. Ale ono o to nejde vlastně. Ono jde o ten signál. Ten vyslaný signál. Že Česká republika je jediná, která dodává zbraně k páchání teroristických útoků proti civilním cílům, dámy a pánové. A mně je na zvracení. Naprosto na zvracení. Po 35 letech jsme došli do situace, kdy česká vláda, vláda parchantů, největších parchantů, které země česká nosila kdy na svém povrchu, musíme se nejenom stydět, ale musíme se omlouvat těm zmrzačeným dětem v tom Belgorodu, pozabíjeným lidem na Donbasu a jinde v jiných oblastech, kde jsou používány české zbraně. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic. Postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey. Přejděte se k nám také. Budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.